Ale Schindler asi nepamatuju. Či pan pamětá Emilie Schindler? Já jsem ji viděl tady. Tam tady hlepí přivezli. Ta německá, já nevím, teď jedna německá televize, já nevím, jestli ORF nebo která, jo, přijeli s ní a takhle tady, tamhle od toho, tady vezli na vozejku, takhle vezli na vozejku a tadyhle na rohu stál, tady na rohu seděla na tom vozíku a mluvila s paní Nidrlovou, která si pamatovala a která bydlela tady v té vile, hned tady za tím, za tou kanceláří Schindlera a tak spolu rozmlouvali a já jsem teda jako jenom poslouchal a tak vím, že ona cítila jako dost velkou křivdu v tom, že se všady oslavoval Schindler a že ona vlastně, která měla velkou zásluhu na tom, že ty Židi vůbec tady mohli existovat, protože ona údajně chodila do toho mlýna žebrat pro mouku, jo, a pro jídlo pro ty Židi. Že ona byla tak nějak odsunutá stranou. Tak cítila tady tuhle tu křivdu, to jsem pochopil z toho rozhovoru s tou paní Nidrlovou. Čili rozumíš, že ona chtěla pomáhat Židům, ona jim pomáhala. Pomagala. Skutečně pomáhala, ona chodila do toho mlyna k těm doubkům pro mouku. Aby vůbec tady něco mohli prostě, protože to jídlo tady bylo strašně mizerný. A taky ta paní Nidrlová si pamatovala, že oni bydleli tady v té vile, tady nebyly ty sklady. A paní Nidrlová žije ještě? Už nežije právě, no. To je problém. Nežije. A pan Kubin, který pracoval? Pan Kubin žije. Já jsem dneska ráno s ním mluvil, on už má jenom mobil, jo. Pokud byste chtěla, já mám jako číslo mobilu, mám ten mobil tady. Ale on říkal, že už je starý, že už si moc toho nepamatuje, že jako že nemá moc zájem. Tak pokud by se vám podařilo přesvědčit, tak můžeme tam zajet, protože vím, kde bydlí. A proszę mi powiedzieć, jak był koniec wojny. No. Co się stało z ludźmi z tej fabryki? Schindler wyjechał z Emilią? No, oni pomohli Schindlerowi samozřejmě, že jo, jako utist, proto já taky Schindlera neodsuzuju jednoznačně, že Schindler to jsou dva pohledy. Jeden samozřejmě byl gauner svým způsobem, že jo, protože měl ty ženštiny a nevím co všechno tak dále, ale na druhé straně ta organizační, ty problémy organizační, který on musel překonat, aby to sem všechno přivezl, aby tady zařídil to oplocení, aby zařídil prostě, aby to mohlo fungovat. To je spousta organizačních problémů. Kdo by do toho šel? Proto já říkám, že to nelze ho jednoznačně odsuzovat. Nikdy ne. Aspoň já si to myslím. Jsou tady lidi u nás, kteří ho odsuzují. Jo? Ale já mám na to ten názor. A jak bylo po vojně ještě pytanie takie? Co se stalo s těmi lidmi, kiedy Schindler opustil fabrikę s ženou i no nagle ci Židi zostali sami. Rosjanie weszli. Jak dlouho tutaj byli? Kto został? Czy wszyscy wyjechali? Gdzie wyjechali? Já jsem v té době bydlel v Vítězci, ale teda vím bezpečně, co vím, co říkal otec, že oni se rozešli do okolí prostě a třeba u nás ve Vítězci bydleli několik dní, bydleli ty dva Židi, jak jsem říkal, ten pan Hoffmann a pan Schwelb. A až prostě se trošku jako zlepšili a dostali a šaty dostali, i když mnozí, protože někteří Židi, teda zpět, někteří Němci, co opustili tady budovy, tak ti Židi prostě do těch bytů jako se podívali a sem tam si něco z těch svršků vzali na sebe, že a tak dále, jo. Ale a u nás byli několik dní a potom teda odjeli neznámo kam. Akorát teda nevím, ten pan Hoffmann, ten jel do Prahy, protože tam měl snoubenku, s kterou se oženil. A jak měl na první jméno? Zdeněk Hoffmann. Já jsem bydlel ve Vítězci a tam bydlel taky ten pan doktor Lopour, který přišel sem a pomáhal ošetřovat ty. A současně tady mám
aj dokumentaci, mám tady listy z kroniky Vitějevské, kde pan Lopour píše aj o mém otci a o tom, jak to tady vypadalo, když přišel sem hned po převratě, po tom konci války. Tak toto je prostor, který měl pronajatý Schindler, tady odsud až tamhle do nakonec k těm budovám. Tady ta přádel na to, to byl prostě provoz, který, kde se měly vyrábět nábojnice. No. Tady byl plot. A, no. Pani Piotře a Petre, a co to je za dom, co to za budynek? No tak tady právě údajně Schindler přechodně taky bydlel. Nevím, jestli měl tady kancelář, ale prostě pobýval tady taky v této budově. Potvrdila mě to i moje teta, která ještě současně žije v prostě nedaleko Stuttgartu. Či to nazývají dom lékaře? Ano, tady byl, teď tady je jenom nahoře, je tam zubař. To je ta brama, přes kterou věžňově chodili. To je ta brána, kterou všichni Židi prošli do prostoru tábora. Tohle je originál brána, nic se na tom nezměnilo. Tak jak to tady je, tak to bylo tenkrát. A tady tato budova, to je právě z druhé strany ta budova, ta kancelář Schindlera údajně. Tam byl vchod z té strany. Teď jsou tady byty, teď je to trošku upravený jinak. A pane Piotře, a tutaj to je ta druhá strana tego budynku, kancelárii, tak? Ano, ano, to je ta druhá. I teraz tu mieszkają ludzie. Tady teď jsou tady byty. No, a tady právě ten sklad tady nebyl, tady byl volný prostor a tady bydleli ti Niederlovi. A proto oni viděli na ten dvůr. Proto oni viděli na ten dvůr a právě viděli ty různé příhody, které se tam staly. A ta paní Nidrlova, jak jsem říkal, viděla, že když tam někdo hodil jablko nebo brambor a on to sebral, tak byl krutě trestaný ten Žid za to, že to sebral. Rozumím. Čili ta paní se spotkala. No. Ty bydleli tady v této budově, no. Mm. A ta se potkala s tou Emily Schindlerovou a oni se znali z těch dob. Tady vidíte nádraží, odkud Židi prostě přišli, potom přicházeli pěšky. Vidíte tady odstavné koleje, na které přijeli vagóny a z těch vagónů prostě vyšli ven a odtud šli pěšky. Teď takhle, když se podíváme zpátky, jo, šli kolem mlýna a tou zadní cestou, kde jsme přijeli, tak tou bránou vcházeli dovnitř. Tady odtud šli. Prosto do brány. Tak. Czy to wyglądało tak, jak wygląda dzisiaj? Tak samo? Ano, ano. Tady się nie zmieniło nic. Czyli tady, na to miejsce przyjeli? Ano, tady je przyjeli, oni je na odstawną kolej postawili wagony, a otuczli potem tam do fabryki. Czy bardzo dużo, czy jeden transport Żydów przyjechał, czy więcej transportów? No, myślę, że mnie byli dwa transporty. Jo, podle teda, já jsem tady nebyl, takže přesně nevím, ale byly údajně dva transporty byly, no. Ilu Židů pan myslí bylo v těch transportách, tak jak mluví on 1200 osob? No, to se jako, údajně jich bylo víc, ale že se snad jako dožilo nějak asi těch 1200, že je tam přežilo. Czy ktoś, myśli pan, osiedlił tutaj, w tych terenach, poza panem Hoffmanem i tym drugim, nie pamiętam nazwiska teraz? Schwelb. Z tych, który myśmy jako znali, nebo tak tutaj nie został nikdo. Czy ktoś wrócił do Polski? No, snad do Polski. Ten pan Schwelb to był, podle otce, to był prostě nějaký
dneska by se to dalo říct podnikatel, nebo prostě takový prostě člověk, který asi chtěl nějak podnikat nebo něco takového dělat. A ten pan Hofmann, to byl člověk inteligentní, který překládal knihy a prostě znal cizí jazyky. Bohužel se nedožil, no, zemřel. A či bylo tady dużo dětí? Děti? No, děti tady byly taky údajně proto, ale nevím přesně, jestli to píše se v literatuře, že tam byly proto, že oni mají úzký ruce, aby prostě mohli tak nějak čistit ty nábojnice. Ale ne, ale ono vlastně k té výrobě nedošlo, tak si myslím, že snad to nemuseli dělat. Takže odtud, to tady myslím zatím nikdo nefilmoval, to jste asi první.